A je tu další díl Rad do života od Hazel. Za druhé, vítěz. Ha! Vyhrála jsem! Natřela jsem ti to! Gratuluju. Porazila jsi nás ve stolním tenise i fotbalu. A v páce palců. No, přestala jsem, když to křuplo. Hazel uvidíte v seriálu Táborníci z Kikivaka pouze na Disney Channel.